Replikátor. Nacházíme se v první polovině 21. století. Ozónová vrstva je zničena a lidé jsou proto nuceni žít v uzavřených prostorách. S tvou pomocí a mým přispěním vytvoříme nadřazenou rasu mužů a žen. Skupina vědců proto hledá možnost, jak zdokonalit lidský organismus, aby lidé opět mohli vycházet ven. Provádějí experimenty pomocí klonování, vytváření identických jedinců, takzvaných replikátorů. Výsledku se však zmocní syndikát, snažící se získat nadvládu nad světem. Člověk se stal nesmrtelný. A proti syndikátu stojí osamocený policista se svými přáteli, kterým zpočátku nikdo nevěří. Sci-fi replikátor předvádí vizi budoucnosti, která bohužel není již tak vzdálená a ani zcela vyloučena. Replikátor.